Hej, Foxy, mám pro tebe nový úkol. Zase já? Jo, mám na mysli takovou tu věc, kterou jsi mi udělal minulej týden. Jakou? Jo, to jak jsi mi to doubil klaxem do obličeje, ty idiote. A s radostí bych to udělal znovu. Haha, vtipný. No takže ty máš to úplně to samý, akorát, že to musíš dělat tojčice. Kurva. Užij si den, Foxy. Moc se omlouvám, tojčiko. Modli se k Bohu pro odpuštění, Foxy.